Ahoj. Ale Ahoj. Řekni máma. mama. Šikulka, řekni táta. Táta. Řekni mimi. Řekni mimi. Mimi. Haje. Hají, řekni hají. Hej. No ano. Řekni koukej. Koukej. Kuky. No ano. Řekni auto. Řekni auto. Odo. Auto. Ano. Řekni babí. Eby. Babí. Babí. Baby. Šikulka. Ne. Hele, a řekni tuli, tuli, tuli. To stačí. Hele, a řekni Martinku. Řekni kolo. Řekni kolo. No jo. A řekni ano. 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 No vidíš to. A jak dělá auto? Jak dělá auto? Tutu? Jak dělá auto? Není tady, no. Řekni auto. A jak dělá pejsek? Martinku, jak dělá pejsek? Jak dělá pejsek? Jak dělá osel? I-a. Hele, a jak dělá pejsek? No šikulka. A kde máš oko? Ukaž oko. Šikulka. Oko, viď? A kde máš nos? No šikulka. A kde máš ucho? Kde máš ucho? Nos, ano. Nos. A kde máš ucho? Ty jsi šikovnej. Řekni děda. Řekni děda. Řekni děda. Děda. Udělej ty. Ty udělej. Udělej ty. Ty. Neuděláš ty. No ty. Tak. Hele, a řekni žába. Řekni žába. Neřekne žába. Řekni žába. Ne. Řekni pipi. No vidíš. Kolo, jo. Hele, tak řekni tak ahoj. Řekni ahoj. A papa.